to zvládli. Asi po prvním kilometru jsem myslela, že chcípnem. Hospodina. Trvalo to hrozně dlouho. Ale nakonec jsme vylezli. Viděli východ slunce. I když je trochu zamračený. Ale je tady klentra strašná. A strašná škoda, že to není kopec. A nějaká vyhlídka. Ale je to budova, kde jsou samý schody a nic. Takže tohle mě hrozně zklamalo. Ale výhled je krásný. Strašně moc lidí. Teď ještě cesta dolů dát si čajík a ulehnout do postýlky.